Ahoj, zdravím vás z novoročního výstupu na vrchol Lovoš, kam se tradičně každý rok vydrápá tisíce turistů. A tak jsem se taky rozhodl, že se sem po dlouhé době podívám, proto vám odsud přeji do nového roku hodně šťastných kroků, hlavně zdravíčko. No a pochopitelně všem přeji dobré natáčení, ať se zase na YouTube všichni uvidíme.